Já vás vítám u dnešního videa. Dneska opět bez webky. A dneska to bude to, alebo to. Proč jsem řekl alebo? To nebo to. Jdeme na to. Trpět obezitou nebo trpět anorexí. A spíš obezitou. Jděte do háje. Trpět obezitou. No videa. Jdeme dál. Se samo. Kebab, pizza, hej, pizza. Kebab jsem neměl. Jděte do háje s nějakýma tamtama. V pořádku, ne. Být ve vaně plné hadů, být ve vaně plné pavou. Takhle, kdybych byl ve vaně plný hadů, tak bych to asi nezvládl, a kdyby tam byly pavouci, tak to bych umřel. Hej, to je nechutná otázka, já to schválně nebudu vůbec rozhodovat, uděláme to náhodně, stop. Být ve vaně plné pavouků. A schválně, co je víc. Hej, být ve vaně plné hadů. Hej, kdo bych chtěl. Já bych nedal ani jedno. Hej, já jsem to dal náhodně. Je to na bohovi, že se mi to takhle zastavilo. Jdeme dál. Tak. Být upírem, být vlkodlakem. Hej. Vlkodlak a upír. Hele, asi spíš upírem. Spíš upírem, ty vogo. Mít hodně peněz a nemít přátelé. Nemít peníze a mít přátelé i rodinu. Mít hodně peněz. Hele, nemít peníze a mít přátelé i rodinu, protože ta rodina a i ty přátelé vám ty peníze můžou dát a nějak vám můžou přispět a pomoct. Šipky na klávesnici, VSAD na klávesnici. Tak úplně jasný, VSAD. Kdo by hrál na šipkách, pane bože? Rum, vodka, hej! Teď, já vám to nebudu říkat, teď poprosím vypípnutí. Děkuji za vypípnutí. Ale lidi, teď co? Rum, alebo vodka? Co? Lidi, mě není 18, já nevím, co chutná líp. Rum si můžu dát do čaje. Teda teď ještě ne, jo? Ale rum se dá dát i do čaje. No vodka taky ne. Dá se dát? Pište do komentářů, jestli se vodka dá dát do čaje. OK. Jíst zdravé, ale méně chutné jídlo. Jíst nezdravé, ale více chutné jídlo. Hele, jíst zdravé, ale méně chutné jídlo. Protože když já jím zdravý a méně chutný, tak mě vždycky táta vezme na to dobrý. Nezdravý. Do megáče. Do konce života se dívat na YouTube, do konce života se dívat na televizi. YouTube, teď je to moje práce! Zábava! Jdeme dál. Mít tři malé oči, mít jedno velké oko. Mít tři malé oči, protože máte to, máte dvě a druhý byste měli na čele. No tak si ho necháte zarůst tím, ne vlasama, nevypadáte tak blběk. Alze. Každý den kouřit cigarety, každý den vypít 10 piv? Prosím. 10 piv. Ráno, svačina, v oběd, svačina, večer, svačina v noci, v oběd, noc. To nejde vypít 10 piv za den. Jako jde to? A to musíte být voužrali jako prase. Takhle, obojí vás zabije, ale podle mě pivo je furt lepší, než ve kouřit cigarety, protože cigary škodí a nedělejte ani jedno, obojí je špatný. Být na vozíku, mít kamaráda na vozíku. Hele, jasně, že mít kamaráda na vozíku a já bych se o něj staral a byl by jako moje vlastní dítě. Ale být na... Ne. Sníst želvu s krunýřem, sníst kočku. Hej! Ty vole, hej, já nemůžu dát ani jedno, vy mě ukamenujete, že týrám zvíře, kočku, protože jsem byl v Číně, hej, schválně, o komentáři, nic, protože jsem vegetarián, můžeš se žerat krunýř, zjeste bebek k želvu, želvu, abych taky dal, všichni by snědli kočku, teď je to nevinný zvířátko. I želva. Hele, želva je hodně dobrý, jo. C
Celý rok se nekoupat, celý rok si nečistit zuby. Proč je modrý slovensky a červený česky? Kdo to psal? Celý rok se nekoupat, celý rok si nečistit zuby. Kdo to psal? Proč je to půl na... Hej, what the fuck, nečistit si zuby? Já bych se sprchl. Jo, no. Celý rok se nekoupat, protože já se stejně nekoupu, já se sprchuju. To se mi líbí. Tak to nic, no. Jsem mu chtěl dát klik, tak. Vidět vše rozmazaně, vidět vše černobíle, hej, to už radši rozmazaně. Protože jedna věc, když vidíte rozmazaně, tak si můžete nosit, nasadit brýle. Když vidíte černobíle. Tak to ne, nezachrání, no to je jedno. Chodit s tím, koho miluji, ale nemít své dobré kamarády. Mít své dobré kamarády, ale nechodit s tím, koho miluji. To se musí vyřešit. Jít 1 kilometr na Lego kostičkách, jít 1 kilometr... Lego kostičky si vezmu, boty, ne! Zachránit 3 členy tvé rodiny, zachránit 30 tisíc neznámých lidí. Takhle, když zachráníte 30 tisíc neznámých lidí, tak vám je to vlastně úplně k ničemu, jenom vás budou mít všichni rádi, ale když zachráníte svou... Hej, rodina je rodina, prostě... 3 členy tvé rodiny. Taťka, babi, děda. Mamku už bohužel nikdo nezachrání. Tak. Sladký popcorn, slaný popcorn. Já jsem... Hej lidi, teď se vám přiznám, já jsem slanej asi nikdy neměl. Hej, sladkej. Já jsem slanej asi nikdy neměl. I když jsme byli s mojí sestřenicí na tom Mimišéfovi, to byl jakej? To byl sladkej. Nevím vůbec. Každý den přibrat 1 kilo po dobu 1 roku. Každý den přibrat 1 kilo po dobu 1 roku. Každý den schodit 1 kilo po dobu 1 roku. Hej, počkej. To je složitý, protože... Hej, počkej. Na to si vezmu kalkulačku. Počítanie s Haničkou. Tak, když budu 365 dní. Jak se to počítá? Hele, každý den schodím 1 kilo a je to 365 dní. Tak 1 krát 365 je... No rovná se... To asi není teda, počkej, já jsem kliknul na něco blbě, veď. Počkej, 365 dní krát 1 rovná se 365. Počkej, takže já bych vážil 365 kilo, kdyby jsem měl předtím nulu, ne? Počkej, a když by... Zhubnout. Určitě, kámo, hej, zhubnout. I když, kdyby si přibral, tak to potom jde schodit. A já nevím, kolik by si přibral, neumím počítat. Dobrý. Být celý život pana panic... Každý 20 minut mít orgasmus. Orgasmus? Co je orgasmus? Teď mě budete proklínat, já nevím, co to je. Počkej, že se to píše. Orgasmus. Orgasmus. Orgasmus? Co se děje s ženským tělem při orgasmu? Jdeme dál. Být snězen mravenci. Lvem, to míň bolí. To vás to. Mluvit zpíváním, mluvit ve verši. Zpíváním! Verších nikdy. Já vám to řeknu asi takhle, jo. Já si básničku přečtu jednou, dvakrát, maximálně třikrát a vím ji naspaměť, ale písničku si zaspívám jednou v originále a mám to. Počkat, cože? On tady je i ment? Počkat, co tady dělá ment? Hej, počkej, já by se mohl potom to, ne? Bydle ve městě bydlet, no. Já jsem vesnický kluk. Je to 50 a 50.
Na to pozor. Batman, Superman, hej, tady by se dobře rozhodnul Polačík. Ty, to je ten Raptor, ne? Nebo jak se jmenuje? Hej, já nevím. Co je lepší, Batman nebo Superman? Já neznám ani jednoho. No. Benzín, nafta, benzín. Žít ve fantazii světě kouzla meče elfové, žít ve sci-fi budu. Třeba, hele, já asi sci-fi, já fakt nevím. Michael Jackson, Justin Bieber. A do háje! OK, po chvíli rozhodování, nebo spíš po půl hodině rozhodování, jsem se rozhodl tak, jak uvidíte právě teď. Nevím, asi Justin Bieber, hele, já v tuhle těch... Já neumím takhle moc jakože rozhodovat, jo. Mezi zpěvákama. Být muž a mít ment... Být žena a mít možnost... No tak já myslím, že tady bychom to mohli úplně utípnout, pokud se ti video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, jestli byste chtěli pokračování, tak tady dejte 3 lajky. My se uvidíme u dalšího videa a tady na to radši rozhodovat nebudu. Ahoj. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's love?